Když oloupíte vesmírnýho piráta, stává se tím z vás taky pirát? Dámy a pánové, moje jméno je Jinky a já vás vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále. Dneska jsme tu u hry Space Engineers a dneska mám nějaký plány. To neznamená, že to budeme dělat, ale to se budu snažit dělat. A plány, který mám, je, že bychom si ukradli ještě nějakou pirátskou loď. Teď jsme měli dost stavěcích dílů, asi 2 nebo 3 díly po sobě jsme stavěli. Máme tady tohle parádní skladiště. Já už jsem ho přebarvil na modrou, teda, protože jste mi psali, že modrá je dobrá a já s tím souhlasím. Jako ta modrá je podle mě nejlepší, takže to necháme takhle na modro, ještě v té temnotě, jako vypadá to podle mě velmi dobře, takže to necháme tak. Ty, já teď přemýšlím, počkej, já jsem tady dělal náhleďák. Já jsem totiž ten díl už jednou natáčel a nevyšel mi, tak ho natáčím znova, ale použil jsem zálohu serveru, zálohu saveu, na který jsem vytvářel náhleďák, takže tady máme odvrtanou tady tuhle tu díru na konci skladiště, protože já jsem odsadil náhleďák na minulý díl. A no, vidíte, tak tady máme bohužel trošku ještě z kreativu poupravený svět, jelikož tam to jsem dělal v kreativu a na náhleďáky prostě nedělám survival, protože to nemá důvod, ale jediná věc, co jsem dělal, bylo, že jsem tam trošku odkopal, že to vůbec nevadí. A dneska bych chtěl ukrást pirátskou loď, protože že jsme teď dlouho stavěli a dlouho nebyla nějaká akce, to za prvý, a za druhý, protože potřebujeme suroviny. Já jsem původně plánoval, že bychom udělali díl, kde budeme vyrábět těžící loď, jo, a kterou budeme těžit asteroidy, protože to by bylo jako fajn, do budoucna určitě potřebujeme. Jenže my nemáme platinu na tamhle ty trysky. A já přece jen nechci rozebírat tamhle tu velkou pirátskou loď, jo? Protože to je teď můj vesmírný transportér. Tady máme 3 velký kárga a když budu potřebovat ve vesmíru stěhovat velký množství surovin, tak tomu chci využít tamhle tu loď. A nechci ji rozebírat. No a proto prostě potřebuji buď najít platinu, kterou jako asi těžko budu těžit tady jako vrtákem jako ručně, takže potřebuju těžící loď. A tu nedokážu bez toho vyrobit, pokud ji nechci napájet vodíkem. Jakože já ji nechci napájet vodíkem, protože museli těžit nejdřív led, že jo, a museli mít na to rafinérii, nebo počkej, ten generátor, a to je prostě práce. Takže, co chci udělat, je, že se tady teďko takhle uložím a teďko se půjdu proletět vesmírem, jo, a budu chvilku lítat, budu hledat a až jako najdu nějakou loď, tak ji spolu ukradneme. To bude samozřejmě 1000 pokusů, protože já tady jako mám, počkej, mám hydrožen, já budu třeba ještě kyslík. Bude to 1000 pokusů, že jo, protože já tady budu lítat jako bez nějaký zbraně, jenom prostě ve skafandru, bez nějaký bojový lodi, takže to bude jako náročnější, ale uděláme to podobně jako tamhle tu pirátskou loď a podle mě to bude v pohodě. Počkej, já můžu to přece vzít odsaď, já nemusím nikam odcházet, ne? Já to můžu tady se napíchnout a vzít si kyslíkovou nádrž, já jsem vůbec radši, víš co, co by ne. A možná si ještě odložíme věci do inventáře, aby jsme to sebou netahli všechno. Protože je možné, že tam budeme určitě se tam budeme provrtávat skrz zdi a na to se mi hodí taky mít inventář. Dámy a pánové, něco jsem našel. Pyre Trader, já přesně nevím, co to je, ale to prostě si stíme. Doufám, že to není jenom takový ten malý dron, ale tak to by se jmenovalo dron. Není Raider to, co jsme náhodou ukradli, nebo to je ještě něco jiného? Nevím, nicméně jsem 80 kilometrů od mý základny, takže jsme se jako značně proletěli. No a teď už jsme v malý, dobrý vzdálenosti, takže já si to jdu savenout a jdeme to zkusit, hele. Možná to zvládnu na první pokus. Já tomu nevěřím, já si fakt myslím, že budu loadovat tenhle save hodněkrát, ale hele, co víš? Třeba ne. Třeba to fakt dáme na první pokus. Za první musíme zjistit, o co jde, co je to za loď. Je celkem velká, na 5 km už vidím takhle. Droni, a je, to je to s dronama. A za druhý potřebuju taky zjistit, jaký správný úhel, jak se k ní přiblížit, aniž by mě rozstřílala, jo? Protože tahle bude mít hodně jako munice. Jo, to je tahle. Tak, už to po mně střílí, už vidíme, hele. Tak teď musím hodně kličkovat, abych se no, tak nevyšlo to. No, tak jdeme loadnout, no. To nebude na dlouho. No, teď máme celkem dobře našlápnuto. A jsme tady, dámy a pánové, jsme tady. Nice, já se to okamžitě uložit. Tak a teďko, můj první úkol je zlikvidovat všechny turety. A během toho, co to budu dělat, tak se vám chvilku chci hle, počkej, tady lítají drony ještě okolo. No, tak ty mi to budou dost možná pěkně komplikovat. Ale oni si mě možná nevšimli, možná jsou moc daleko, já nevím. Ovšem, vzdaluje se. Tak, hele, někteří z vás by mohli samozřejmě namítat, že tenhle ten můj loadovací systém, během kterého prostě získám tyhle lodě tím, že prostě na 15. pokus tam jako přeletím a vyhnu se náhodou všem zrovna turetům, že to je taky jako, že to není úplně OK, jo, že by jako bylo lepší, kdybych si postavil tu vesmírnou loď a je. A s raketama a letěl jsem a bojoval tam a kdybych umřel, tak bych si ji postavil znova a tak dále.
Jako jasně, já se vlastně jakoby i souhlasím a taky si vlastně myslím, že kdybych to tak dělal, tak bych měl jako ve finále větší radost z toho dobytí, z toho úspěchu. Je, fakt po mě jde dron. Jenže, ono to má několik jako... On mě nemůže trefit, blbeček. Ono to má několik jako problémů, jo? On mě může trefit, blbeček. Počkej, oni jsou po mě jdou dva, jo? Do prčic. Kluci! Sakra. Tak tohle bude veselý. Já vám to dovysvětlím. No to má několik problémů. Teď bychom museli za prvý celý díl bychom věnovali stavbě té vesmírné lodě, na kterou pořádně ani ještě nemám platinu. Za druhý, potom bych tu loď jako postavil, vybavil, tak bych tam jako letěl sem, tady bych nějak jako střílel. Pak bych o tu loď přišel, tak buď bych jako s ní horko těžko odletěl nějak domů, anebo by prostě byla úplně mrtvá, já bych ji musel postavit úplně znova, a to by nám zabralo další dva díly. Pak bych ji sem teda jako nějak dostal, celý rozstřílený, tahle loď celá rozstřílená, a bylo by to. Jako určitě by to bylo možný, ale bylo by to prostě na strašně dlouho a bylo by to strašně těžký. A já si myslím, že bude podle mě lepší se teďko na začátku věnovat spíš tomu progresu, aby jsme měli ty suroviny, aby jsme opravdu jako budovali. A na takovýhle srandy se možná podíváme v budoucnu. Ve chvíli, kdy budeme mít surovin hodně, kdy budu mít ve vesmíru tiskárnu na loď, vyrobím si tuhle tu válečnou loď a prostě s ním budu blbnout. Jako to se mi jako celkem zamlouvá. Ale teďkon si myslím, že pro potřeby videa, aby to trošku odsejpalo, podle mě je lepší dělat tak, jak to děláme. Tak hele, problém je, že ty lodě o mě vědí. Musíme spíš možná setřást drony. Hele, tady máme. Teď jsou můj problém ty droni, takže... Au. Musíme setřást drony. Tady je někde vstup. Já vím, že tady někde je vstup. Já totiž, když jsem natáčel... Jo, to, že jsem se k lodi dostal, ještě neznamená, že jsme vyhráli. Já když jsem to natáčel poprvý, ten díl, tak jsem našel tu samou loď, takže já už ji mám maličko prozkoumanou. Ale stejně, musíme najít ten vstup, protože jinak po mně nepřestanou střílat ty droni. Tak, našel jsem dveře, ale situace je problematická. Támhle, u toho turetu, jsou dveře kousek pod ním. Takže je potřeba zlikvidovat ten turet. Jenže, když letím k támhle tomu turetu, tak na nás vidí turet, který je tady. Takže musíme nejdřív zlikvidovat tenhle turet, pak se dostat k tamtomu turetu a potom teprve se dostaneme ke dveřím. A během toho tady do mě střílejí ty droni, takže to fakt jako není jedno... No, takže to fakt jako není jednoduchý, bohužel. A ty droni jsou fakt... Naštěstí ty droni nemají moc dobrou mušku a zase nedávají takový damage. Takže tady máme, no... No, tak jdeme zkoušet, no zase. A během toho už se ještě rozhodla loď, že poletí někam, protože jsme ji poškodili. Ne my. Ten dron jí poškodil. Jesus, ty drony jsou strašní. Možná zlikvidujeme nejdřív toho drona? Tak, jeden turret dole. Dron se blíží. My nemůžeme nejdřív zlikvidovat ty drony, protože když poletím k dronům, tak po mně budou střílet turety z té lodě, že jo? Takže to je problematický. A teď na tohle bych možná mohl už, ne? Nebo ne? Bude na mě vidět nějaký velký turet? Teď na mě nic nevidí. A on na mě vidí, smetek. Tak hele, plán B zkusíme. Ty droni na mě všude vidějí. Ale možná na mě neuvidějí, když se provrtám dovnitř, jo? Když prostě takhle vlezu na férovku se provrtám dovnitř ku lodi, takhle na férovku. Já jsem řekl asi čtyřikrát na férovku v té větě, no? No dobře, dobře. Tak teď droni na mě nevidějí a možná... Oni po mě furt střílej. Ty záblesky okolo, to bude jejich střelba asi, ne? Ty droni jsou úplně debilní. Tady jsou 1, 2, 3, 4. 5 dronů teďko se tady na mě sešlo. To nemyslej vážně. Ale, moment. Ona ta loď, ve který teď jsme, tak ona trastuje, ona odlítá někam. Ona šlápla na plyn a odlítá. Ale tak to možná, teda teďko jako bude veselý jí tady skrotit ve vesmíru. Ale možná to není úplně blbý, protože drony jsme nechali 2 kilometry za sebou. Droni jsou vyřešený. Nice, jdu to uložit a jdeme likvidovat turety konečně. Ty jo, ale musíme si pospíšit, protože jinak nás to tady teď někam úplně brutálně odletí. Kdeže byl ten další turec s těma u těch dveří? Tamhle, ne? Yes, tak jdeme na to. Ajajajajajaj, ale jo, hele, turet je náš, tady na nás nevidí, protože jsme pod jako jeho osou. Takže super, turet je náš a dveře máme tady, dámy a pánové, přesně tady máme dveře. A já už teďka vlastně ty dveře tolik nepotřebuju, no protože jsem se dronu zbavil. A to je jedno, pořídíme si přístup dovnitř, rozřežeme je, chvilku počkám, teda respektive hacknu to. Tak, teď to opravím.
proč to opravuju, já bych to nemusel vůbec opravovat, furt by fungovaly, ale já je chci opravit kvůli tomu, že tady je teď kyslík. Tak, co tu máme? Nemáme tady nějaký, já to si jdu uložit, pro případ, že by tady byl nějaký nepříjemný interiérový turet. Ale on tady kyslík, koukám, stejně není. Tak ono možná už jsme někde rozvrtali, ještě to, nevím, měl by tady být kyslík, ne? Tady někde by měl být air vent, jestli se nepletu. Tohle je air vent, proč nefunguje? Proč neběží? Možná se musí aktivovat, těžko říct. Tam jsou nějaký dveře, tady je tohle generátor gravitace. Tady je můstek, to jsou zajímavé tyhle věci. Je v tom něco? Pojďme se podívat dovnitř, do skřínek, jestli to je třeba... Kdyby tam byla zbraň, to by možná nebylo úplně v věci. Možná byste si mohli pořídit zbraně, mimochodem. Mimochodem, vlastně, jedna věc, co se stala, je, že jsem si koupil DLC. Koupil jsem si DLC do téhle hry, který vám hned ukážu. Jelikož toto DLC teď nedávno vyšlo a zaměřuje se na válečnictví. Jsou tady zbraně, pistole, bazuky, jo, další modely, takovýhle kryty, za který se můžete schovávat a střílet skrz ně. Jo, je to prostě, je to zaměřený, ty bazuky jsou hustý, dost možná i nový skiny. Je to zaměřený na boj a já si myslím, že až budeme mít nějak trošku rozjetou základnu ve vesmíru, tohle jsou asi nový dveře, předpokládám, až budeme mít trošku víc rozjetou základnu ve vesmíru, tak bych si chtěl vyrobit opravdu váleční věci a zkoušet to, co dělám teďkon, ale s bazukou prostě, nebo něco takového, to by mohlo být úplně super. Má to mixed reakce, jo, tak asi nevím, jestli, nevím, proč to má mixed reakce popravdě, to nevím, asi to není dobrý, jo, pojďme se podívat na recenze. Tak to jsem tak jako rychle prolejel, tak lidem se nelíbí, za prvý, že tam jsou nějaký jako divný průchody, podobně jak jsou třeba ty, tohleto myslím, ale že to nemá dostatek variant, že jo, že to nemá prostě nějaký rozdvojky, podobně jak jsou catwalky, jo, že tam máte různě ty zábradlí a můžete to různě nakombinovat, dělat z toho rozdvojky a téčka a křižovatky a tak, takže tam je nějaký, že to jsou nějaký průchody, který, možná že tohle, nějaký průchody, který prostě těch funkcí nemají dost, takže se s ním dělá blbě, to první věc, a druhá věc je, že tam těch věcí toho contentu prý jako není nějak moc, a ještě ke všemu je to pojmenovaný Warfare 1, což jako možná naznačuje, že by mohl být nějaký druhý a třetí DLCčko bojový. No uvidíme, uvidíme. Jdeme se podívat do hry, jaký nám to přidalo itemy. Tady to máme, hele, tady jsou nějaký nový koridory, jo, a tady dokonce vlastně ten symbol toho terčíku. Takže to jsou nějaký nový koridory, tady jsou nějaký nový tyhle skleněné věci. Jo, vypadá to, že toho obsahu není málo a uvidíme, hele, co se s tím dá dělat. Jo, jako to stálo to 3 eura, takže žádná velká věc. Ale do budoucna si s tím třeba jako užijeme. Tak a pojďme pořádně prozkoumat teda tu loď. Tak, tady máme můstek, tak ten si musíme hacknout určitě. To je jakože no brain. Jo, oni tady mají Space Engineers logo, na sračce, to si nevšim. To je hezký detail. Tak, teďko je to jakoby moje ohledně řízení. Tak, teď se můžu v tomhle pohledu podívat, jak to teda vypadá. Ale blbě, že já to furt nemůžu řídit, protože oni tady jsou nějaký blbý programovat naprogramovaný bloky. Tyjo, snad to nenapálí do planety. Aby bylo hodně nemilé. Jo, oni tady jsou nějaký naprogramovaný bloky, který... Ty, ale já se fakt bojím, jestli to nevletí do gravitace. Který to nějakým způsobem za mě ovládá, jo? A já mám pocit, že počkej, oni jsou tady nějaký pojmenovaný booster, jestli se nepletu. Boost. A teď když vypnu, tak to přestane boostovat. Jenže, on tam jako je nemalý problém, že on tady je nějaký programovatelný blok, který ty boosty zase tahá nahoru. Jo, a když je vypnu, tak on je zapne. Jo, že já se s tím nemůžu takovýmhle, ale počkej, já jsem vlastně na to přišel, tady jako fígl, že on tam je nějaký programovatelný blok, který ovládá skupinu bloků s názvem Boost. A vy tu skupinu bloků s názvem Boost můžete takhle smazat, aniž byste nad tím měli moc. Aniž byste měli, jakoby, aniž byste museli cokoliv heknout. A teďkon můžete takhle všechny naraz vypnout. No ale furt teda jedou nějaký. A to je možná brzdící, to jsou možná brzdící. No to je možná v pohodě. No a jaký jsou tady ještě skupiny? Dveře, smažeme. Nemůžu. Já nemám téhle skupině přístup. Ale co se to stalo? Nám uletěl kus lodě? My jsme do něčeho nabourali? Nevím. Ještě tady je problém s gyroskopem. Gyroskop nás tady taky pořád otáčí. Tak hele, vypneme to, smažeme všechno, co můžeme. Co mi to dovolí, smažeme. Já myslím, že to je všechno. No a gyroskopy jsou furt problematický. Já se tady pořád otáčím takhle pomalu doprava, aniž bych s tím cokoliv dělal. Vidíte, nic nedělám a loď se stejně otáčí. Ale aspoň už mám kontrolu nad tryskama. Takže teď ještě musíme jít řešit gyroskopy, protože tady teda gyroskopy, jeden je evasive.
Tak ten je asi, jo, ten tady má nějaký override, takže ten má zaplý permanentní otáčení, takže ten musíme vypnout. Pojďme se teda podívat, já umírám. Ne, neumírám, já jenom jsem zraněný z toho boje ještě venku, access denied. Kterýma dveřama jsem se dostal dovnitř, těmadle. Tak to máme dobře našlápnuto, no jsem se zavřel venku, vevnitř, dobrý. To máme dobře našlápnuto, pojďme si to savenout, pojďme zneškodnit další turety a zároveň se podívat na, na ten gyroskop. A! Tak tamhle máme jeden turek, který o mě ví. Jak se k němu dostanu? Spodem? A! Spodem ne. možná když se pokusím být jako hodně rychlej, tak na mě nestihne zamířit? Au. No dobrý, žiju. Žiju, mám 1% životu a jsme u turetu. Tak dobrý, jako bo... Řekněme, že jsem si to představoval trošku jako bezbolestnějc, ale dobrý, jo, máme to, jdeme hledat dál. No, vlastně teď mi došlo ještě jednu věc, musíme udělat dřív, než tady začneme řešit ty turety a gyroskop, a to jsou ty antény. Protože já je se nepletu, tak ty droni, jo, ty droni, co jsme setřásli, tak to jsou droni, který letějí k těm anténám, a nebo možná ještě k rada... Nebo možná ještě letějí k beaconu, který tady taky někde je. Takže já si myslím, že zlikvidovat tyhle věci prioritně je jako velmi, velmi, velmi rozumný, protože jinak nás zase doletějí droni a zase po nás budou střílet, jestli se nepletu. A to bychom jako fakt nechtěli. Blbý je teda, že já pořádně nevím, tyjo, tady je to hodně rozstřílený. Já nevím pořádně, kde se je ten. No hele, druhá antena je vepředu, tak ta je jasná. Jo! Jo! To mi tu red. Co na druhé straně, tam už jsem ho zlikvidoval. Takže tady jsme takhle jakoby safe. A teďkon tady bude před náma, tamhle je. Pojďme na něj ze spodu na vás nemůže. Je dobrý, on nemůže se natočit tolik dolů, jo? Dolů moc nemůže. Unknown signal detected, jo, to mě teď nezajímá. A druhá anténa je teda na přídi, hele, jdeme to hned uložit. Druhá anténa je na přídi. Nevím, proč to má dvě antény mimochodem. Ale má, prostě má to dvě antény. Takže zlikvidujeme anténu a já doufám, že už nás ty droni pak nedoletějí. Ještě je tady teda někde ten beacon, tak ten budu muset taky najít, ale teda nejdřív bych ještě rád vyřešil ty zbylý turety. Já teda nevím, jestli ještě nějaký zbývají, popravdě. A myslím, že ještě jo. Ale popravdě, tamhle je raketovej, a ten nevím, jestli střílí po lidech, ten možná střílí jenom po lodích. Kdyby jsme přiletěli z lodí, tak to po nás bude střílet. Nevím, jak to je, když jsem jako člověk, jako jenom ve skafandru, bez lodi. Hele, gyroskop! Tak ho hacknem. Já teda nevím, jaké je tohleto, jestli to je ten... Každopádně teď už je rozhodně můj. Hele, override má. Vypneme override. A je to! Haha, loď je stabilizovaná, je z velké části odzbrojená, zároveň už ani nemá antény, takže ani droni by neměly letět, doufám. A ještě teda potřebujeme... Hele, tady je beacon. Je tohle beacon? Je to beacon, ale je vypnutý. To je jedno, stejně ho rozebereme. Protože pokud tady nebudou ani antény, ani beacon, tak je úplně jedno, jakým způsobem jsou naprogramovaný droni, protože nebudou mít na jaký cíl, k jakému cílu letět. Oni jsou nejspíš naprogramovaný jakože leť k anténě, nebo něco takového. No ale k jaký anténě poletí, když tady žádná anténa není? Nebo spíš, když jako není funkční? Nepoletěj. Tak pojďme, já si to furt ukládám, já vím, ale já jsem paranoidní u tohle. Pojďme to oblítnout a podívat se, jestli ještě po nás nebude střílet nějaký turet. Vypadá to safe, vypadá to relativně safe, vypadá to, že žádný turety už po nás nejdou. Že jsme to opravdu odzbrojili. Super, a teďkon se pojďme to dovíz domů. Máme normálně uloveno, to je parádní úlovek. Tak tohle jsou druhý dveře, které ještě nemám hacklý, tak je taky hacknu. Pojďme s tím doletět dolů, domů a pojďme to rozebrat, jo, prostě zrecyklujeme to, rozebereme všechno, co potřebujeme, reálně z tohohle prostě uděláme šrot, který využijeme na stavbu dalších věcí. Tak, jak daleko jsme od základny? 90 km. No, to byla teda zajímavá jízda, 90 km. Mimochodem koukám, že tady hele napravo máme nějakou parádu, 6 km a je to bílý, což znamená, že to nejspíš není žádná pirátská to. Žádná pirátská základna nebo tak, ale nejspíš je to obchodní stanice. Hele, Intergalactic Construction Glide Pravice. Jo, to jsou neutrální lodě, to je nějaká plachetnice s velkýma solárníma panelama. To jsou jakoby civilní,
My jak jsme našli tady pirátskou loď, tak tohle je něco podobného, ale ne od pirátů, ale civilní, takže to mě vlastně tolik nezajímá. Protože já nepotřebuju, já nechci krást, koupit si tam nic nemůžu, není to obchodní stanice, bohužel prostě. Je to jenom neutrální plavidlo. Pokud byste chtěli být pirátama, tak tím můžete ukrást taky. Já totiž dokonce mám pocit, že tahle loď by po vás dokonce ani... Ty opravdu vidím zase něco dalšího, červenýho. Já mám pocit, že tahle neutrální loď by po vás dokonce snad ani nestřílela, dokud byste do ní nezačali řezat, takže byste se k ním si mohli i bezpečně přiblížit. Ale to já nebudu. Hele, já tady mám obrovský úlovek a můžeme, hele, vypneme inerciální tlumiče, ať letíme na setrvačnost a můžeme se teda vlastně podívat, co tady teda máme, než tam doletíme. Tak, máme tady furt PC, baterky, ty PC se hodí, dokud nemám žádnou rafinérii, tak v pecích můžu dělat základní věci jako železo. Pak teda nějaký kontrolery, blbosti, kosmetický, dveře. Jo, mi vlastně došlo turety, gravitace, gyroskopy, mě vlastně došlo, že my jsme se nepodívali ještě do té zadní místnosti. Světla, spousta trastrů, takže spousta platiny na moji novou těžící lodičku příštím díle. Velký skladiště, do něj jsme se taky nekoukli ještě, nějaký generátor na kyslík, jo, a to je asi teda všechno. Jo, teda jinak mě napadá, že možná... Ten důvod, proč nepumpujeme dovnitř kyslík, je kvůli tomu, že nám tady droni možná něco rozstříleli. Počkej, já teď nevím, já vím, že jsem se vrtal dovnitř v jeden moment, ale nepamatuju si, jestli jsem to pak loadnul a šel to dělat znova, anebo jestli to fakt mám rozvrtaný, protože já jsem rozvrtával nějaký trubky, ale jak jsem to hodněkrát loadoval, tak si nepamatuju, jestli jsem to dělal, no jo, tady je to rozvrtaný dole. Tady takhle, tak jsem to fakt dělal na tenhle ráno. No tak nic no, takže asi to je dost možná důvod, proč nám nejede AirVent. Protože prostě, no když počkej, na druhou stranu, pojďme se ho hacknout, co když je jenom vyplay? Pojďme se ho hacknout. Takže zapnuto, depressurize, no tak není připojený. Ne, je připojený. Je svítí zeleně. Takže že by tank byl prázdný. Není prázdný, ale možná, že fakt není propojený kvůli tomu, no. Nevím. Každopádně tady vzadu máme ještě další místnost, ve které jsme ještě nebyli. Hele, k základně jsme pořád 30 km daleko. Už to už není tolik. My letíme dost rychle. No, možná bychom měli začít 35. Co pak máme tady vzadu? Senzor. Tyjo, já senzory mažu. Nevím, k čemu je a bojím se, že bude k něčemu nepříjemnému. Že senzor jde pryč, tyjo, kdyby ten senzor byl jako, že se odpálí nějaká výbušnina, to bych hodně čuměl. Teď se podívám zvenku a zjistím, že mi chybí půlka lodě, ne? Ne, vypadá to, že máme pořád celou loď, no, ale dobrý. Tak, 27 kiláčků. Paráda, už vidím vlastní asteroid. A víte, co mi teď napadlo? Možná máme ještě problém. Jestli já jsem na té svojí pirátské lodi opravil turety, tak oni dost možná budou střílet na tu loď, ve které teď sedím. Protože v téhle lodi, ve které teď sedím, je spousta součástek, spousta věcí jak bloků, které nejsou moje, které jsou pořád pirátský. A je možný, že ty turety poznají, že ty bloky nejsou moje, že jsou pořád pirátský a pořád po ní budou střílet. Takže je možný, že abych se mohl bezpečně přiblížit, tak budu muset to celý si přivlastnit. Já nevím. Já upřímně nevím, mám to uložený třikrát dokonce a jsem fakt zvědavý, jo, ale je možný, že jak se přiblížím, tak potom prostě budou střílet. Takže buď budeme muset znova rozebrat turety tam, anebo budeme muset si tady všechno přivlastnit. Já doufám, že ne, já doufám, že nebudou střílet. Že jako pozná, že část toho je moje a že to není potřebný, ale fakt jako nevím, no. Nebudu to ukládat, protože už bych to stejně neubrzdil. Jo, my to ale fakt neubrzdíme. No jo, hele, střílej. Nebo nestřílej? Střílej. Přijde mi, že střílej. Ale ne, to je komplikace trošku. To je krapánek komplikace. Jako ještě to můžeme vyřešit tím, že přiletím bez druhé strany, aby nás jako neviděl. Neviděla ta moje loď. A nebo můžu přiletět na tu moji loď a vypnout turety. To by možná bylo nejlehčí, to by bylo možná nejlepší řešení. Přiletíme k mojí staré lodi, vypneme na ní turety. No a nebo možná zaparkujeme tu loď někam za rohem, stejně ji budu využívat čistě jenom k tomu, abych ji rozebral. Takže ve finále ani nepotřebuji, aby byla jako nějak dobře dostupná. No nevím, jak to udělám ještě. A prostě si jen jako tady všechno si nechci hackovat, no tady toho je... No není toho zas tak spoustu, koukám. No ale ani toho není málo.
A je toho celkem dost, je to celkem dost. A ono do toho prostě bude střílet, no. Tak, teď jsme celkem bezpečně, tak si to pojďme uložit. Pojďme vypnout turety. Pojďme vypnout turety. Já myslím, že to bude nejlepší řešení teďko. Jo, tak na téhle lodi máme jenom jeden interior turet. Tak, je vypnutý. A nenechte se zmást tím, že je interior, jo? On je jako interior, ale je stejně tady venku. To je fakt jako chabá ochrana, tyjo, celý lodi, tyhle velký. Ona není zase tak velká, já si pamatuju, když jsem si ji koupil. Koupil jsem si obří loď! A teď tady mám takovýhle parády. Tak, pojďme teda vypnout ještě tady tohle, ty všechny turety. Tak to budou Gatling, jeden Gatling turet. To je nějak málo, ne? Turety. Co všechno v nich je? Jo, my jsou tady pak ještě interior turety, dva a jeden, který... Proč jsou takhle jakoby neviditelný? Nevím, každopádně všechny vypnu. Všechno je to vypnutý. A teď on bych teda měl být schopnej se bezpečně přiblížit, ale já jsem zapomněl, kde mám loď. A jak mám vypnutý, jak je vypnutá ta anténa a ten beacon, tak ji prostě jen tak neuvidím. Sakra, kde mám tu loď? A to je obrovská kráva ta loď, tu nemůžu prostě jen tak ztratit, ne? Tady někde by měla být? Kde je? A nebo je jako tamhle je, já jsem úplně z druhé strany. Je to ona, ne? Nejde tady zoomovat, bohužel, musíme tam doletět. Jo, je to ona, tak dobrý. Tak jdeme nasednout a jdeme teda přiletět k naší základně. Pojďme ji zaparkovat vedle tý, kterou jsem si ukradl už jako předtím, aby se mohli porovnat velikosti, protože já myslím, že tahle je větší. Ona je delší, ale ona nemá ty karga, ona má jedno jediný kargo velký, což jako stejně tam z toho vyjde taky randál, ale... No... A jaký srovnatelná, je srovnatelná, je hodně podobná. Mám jí... Je bojová, no. Ta vlevo, tam jsme ukradli předtím, to je taková nákladní, že jo, tam má i ty skladiště. Zároveň je taková jako víc objemná, taková balky, má víc solárních panelů. Nevím, co tohle má méně solárních panelů, je taková hubenější, svižnější od pohledu, má víc turetů, má jenom jedno jediný kargo. Jo, tohle je prostě bojová, zatímco tamhle ta je prostě nákladní. Tak dobrý, hele, máme loď, máme ji doma zaparkovanou, je bezpečná. Já jsem taky v bezpečí od lodi, no podle mě paráda, hohoho, a za ní je hodně surovin, to jako možná postavíme těžící loď, ale možná si pak velmi rychle určitě, no co možná, určitě si pak ještě velmi rychle pořídíme řezací loď, jo, protože tohle to řezat ručně, no bude to ještě sranda, bude to ještě legrace. No tak já ji přemýšlím. Pojďme ji už začít maličko rozřezat, už, já si ji free vyřadě teda dám někam blíž, abych to měl dostupnější a abych se mohl jakoby, abych nemusel lítat tak hrozně daleko, abych to měl blíž u skladiště. A pojďme odřezat nějaký teda, tady je to taky rozstřílený, jo. Tak to trošku spravíme. Pojďme odřezat nějaký trysky, ať máme teda platinu konečně, kterou právě potřebuju. Tak, skočíme takhle hele, zaparkujeme pod tu naší loď, protože my tady dole máme to cargo na té naší modré lodi. Tý, co jsme letěli ze země. Takže to, ať to má, můžeme házet takhle přímo do ní. A z toho karga to pak můžeme dát i dovnitř do základny, ideálně. No, takže asi takhle. A pojďme rozřezat tý trošičku už. Nebudeme ji teď rozřezávat určitě celou, protože to stejně bude jako na dlouho, ale pojďme jako začít. Tak do karga naházíme všechny bordel, co nepotřebuju. Hele, zároveň tam hodím i teda nějaký ty bomby, protože těch mám jako zbytečně dost, oxygen a hydrogen. Takže teď máme víc místa v inventáři a pojďme na to. Pojďme to tu rozřezat. Hele, 80 thruster komponent. Tyjo, tak to je paráda. Kolik stojí Ion Thruster malej? Malej Ion Thruster stojí na malý lodi, protože my budeme dělat malou loď. Počkej, stojí 80. My koukáme furt na ten velký. Jak přepnu z malýho na velký? Protože tamhle... Tyjo, na to... Jo, kliknu na to. 12. 12 stojí jedna tryska. A já z jedné velké trysky mám 80 a těch velkých trysek je tady fakt hodně. Takže já myslím, že... To je normální interiér? Jo, aha. Jo, teď jsem si všiml, že ono se v interiéru tady regulárně chodí po baterkách a takhle. Že to moc neřeší tady. Zajímavé. Takže tyjo, teď máme surovin na stavbu lodí hodně. To je paráda. Tak pojďme dořezat ještě hele jednu trysku. A myslím, že zbytek lodě rozebereme příště. A možná ani ne celou, jo. Možná, že rozřežeme jenom část a necháme nějakou základní kostru, která může jako nějak plus minus lítat a
někam to jenom zaparkujeme, protože surovin máme dost, protože tohle to dořezávat to bude dost možná na dlouho, nevím, jestli mi to bude příště chtít dělat, protože to může být jako třeba na 2-3 hodiny řezání, úplně bez problém. No uvidíme, uvidíme. Každopádně pro tenhle díl to bude všechno, dámy a pánové. Já myslím, že paráda. Myslím, že jsme si ukradli další obrovskou loď. Nemusíme ani rozebírat tamhle tu loď, protože tahle loď je velmi pěkná a velmi funkční. Takže tu si můžu krásně nechat. Zároveň ani není rozbitá. Jo, je to paráda. Tahle loď je super. Na ní jsem pyšnej. Pyšně jsem si ji ukradl, jsem myslel, jsem chtěl říct. A tamhle tu loď prostě rozebereme. Tady nám to trošku hoří, to vůbec nevadí, protože to stejně rozebereme a můžeme začít potom s relativně velkým, co tady jsme mála novou rali, relativně velkým budování našich vesmírných dalších lodí. A to si ukážeme příští díl. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, tak sem hoďte like, odběr, komentář. Komentáře jsou důležitý, lajky, všechno pomáhá algoritmicky. A jestli mi chcete vidět ještě někde jinde, můžete mě vidět na mém Twitchi, odkaz máte vpravo nahoře a ještě různě máte další odkazy. Připojte se na náš Discord, podívejte se na můj Instagram a těšte se na příští díl. Mějte se krásně a čau. Ale jakože hele, hned okamžitě za začátku, hned jako s první strhávám jeden bod za fotku samotnou. Ta fotka je rozmazaná, je rozšumělá, zároveň jako zase pozitivně, že na všech čtyřech monitorech je můj stream, tak to jako vidím pozitivně, to je jako dobrý. To je dobrý.